Čekej! Sám! Odsouvej! Sídelní hra!
Abe! Abe, lidi! Nemůže projít, nemůže projít! Ano, Abe! Zádo! Abe! Pojď tam, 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 pojď tam
ty níž! Почти.
Tak mu to dej! Let's go!
Jinak by ti učil, po lajně. Jo. Takový drobnej, ale i účelný. Výborně!
Pojď, štička!
trojka postát. Hodně, hodně do brány. Druhá osobka, hned jeho osobka. Čekaj dlouhej!
Dětička naše, já mluv, Brode! Čeru, Fada! Jde sám! Fada, Jerry! Fada, jde sám! Fada, jde sám! Pojď naber, naber! Čouvní, lici pravá, Ado, naber, Havlaš! Jde si otoč, Pepo, před tebou! Ráje, pak se vyní nějaké. Jo, okej. Fada, spíš, spíš! Pojď na pánev, kurva. Pojď. To už jsem piču jednou zašel, a tři zlomený obrat se z toho měl. Nemá!